Základní část Tipsport Extraligy je ve své závěrečné čtvrtině a i v tomto týdnu vám stanice O2 TV Sport nabízí premiérový díl magazínu ICE TIME. Dozvíte se v něm, kteří extraligoví hráči nejraději organizují týmové akce. Čeká vás nový díl pořadu se Simonou od eSport.cz, tentokrát s Dominikem Hrachovinou. Finálovým soubojem v šikovnosti pokračuje i seriál Extraligovánej od Hokejka TV. A ani v tomto týdnu vás neochudíme o rubriky Social Feed a Top 5 momentů rovněž od eSport.cz. Užijte si následující půlhodinku s Ice Timem. Startujeme tradičně kapitánskou rubrikou Dnes v Karlových Varech, a to s Václavem Skuhravým. Já nemám moc rád fráze, ale tady se hodí jediný slovo srdce. Jak si obuje brusle a stojí na ledě, tak prostě je z něj trošku takový rap. No. Někdy jsem úplně klidnej a pak mě naštve nějaká blbost a vystříknu. Václav Skuhravý je sice odchovancem Kladna, ale prakticky celou kariéru strávil v Karlových Varech, kde poprvé okusil velký hokej. Za Energii odehrál neuvěřitelných 15 kompletních sezon a v roli kapitána západočeského celku zahájil letos v září už 10. ročník. Jsem ten jeho celý vývoj a tu jeho osobnost mohl sledovat a jsem strašně rád, že ještě takovýhle hráči po té extralize běhají. Je vidět, že i v těch 40 letech ta kvalita na tom ledě ještě pořád stačí na to, aby tu extraligu hrál a byl tou osobností, která tomu to táhne tam, kam má. Všichni za ním stojíme a co on řekne, tak platí a všichni prostě za ním jdeme a pro něj vlastně hrajeme. Pro roli kapitána jakoby se Václav Skuhravý prostě a jednoduše narodil. Od malička jsem byl kapitán už mládežnických kategorií a už to beru jako stereotyp spíš takový. Většinou jsem hodně tmelil kolektiv a prostě staral se i o jiný než jenom o sebe. Ta role v té kabině musí být daná úplně jasně a to mužstvo, to více jítí daleko víc, když tyhle ty hráči, já si pamatuju Leoše Čermáka, to samý v Brně, už nebyl tím stěžením hráčem, který rozhodoval zápasy a to samý máme tady s Vaškem. Prostě on tu roli přijal a to mužstvo to bere daleko víc, než kdyby tady vyskakoval a byl steklej, že už nehraje přes silovky a není přes 20 minut na ledě. Co se ale za roky, kdy dělá kapitána, příliš nezměnilo, jsou emoce, respektive jeho emocionální výbuchy během zápasů. On má slovo, je tady nejstarší z nás a když on fakt něco řekne, tak prostě všichni jsou v pozoru a umí si nás srovnat. Srovnat si ale Václav Skuhravý umí nejenom spoluhráči v kabině. Zatímco v civilním životě je to pohodář, v hokejových zápasech se umí během vteřiny proměnit v rozlícenou saň, která kolem sebe chrlí plameny rozhořčení. Určitě bych nechtěl být rozhodčí, protože on je takový dost nepříjemný na ty rozhodčí. Kolikrát mi přijde, že by je chtěl přetáhnout i tou hokejkou, ale tak prostě to patří tak a on to v sobě má. Říkám si vždycky, že se jako sklidním víc, ale pak něco naštve, vybouchnu a prostě jinak to nejde. Před těma 10 lety, kdy tady ve Varech se hrál o titul, tak byl vždycky nejtrestanější hráč a v tom ledě prostě ty emoce tam vytřísknou a těch situací je za tu sezonu hodně, že každý z těch hráčů a Venca Kor ty emoce má obrovský, protože on má velký hokejový srdce a někdy prostě to přeroste tam, kam by to nemělo. Za sezonu uměl Václav Skuhravý pozbírat klidně stovky trestných minut. Většinu z nich za osobní 10minutové tresty za debaty s rozhodčími. Když třeba mám nějaký výlev a dostanu 10 a sednu si na tu trestnou a tam zpětuju to svědomí těch 10 minut. Třeba 20 zápasů je v pohodě a přijde nějaká maličkost, která mě rozčílí a nezastavím to, tak nevím, co by mě mohlo sklidnit. Ale tak, jako je na ledě rapl, mimo mantinely byste laskavějšího a ochotnějšího člověka těžko našli. Kapitána totiž dělá i vně stadionu. To je daný tím, že jsem tady třeba dlouho, takže když přijdou noví hráči, schánějí byty, nebo se zeptají, nebo prostě mám tady spoustu kontaktů mimo, takže nevím, někdo potřebuje opravit auto, nebo se zeptat na STKčko, nebo něco takového, tak většinou ty kluci jdou za mnou. Já nemám moc rád fráze, ale tady se hodí jediný slovo srdce. No. Mu tady ve Varech nikdo jinak neřekne, když to hodnotíme na vedení nebo s fanouškama, tak prostě srdce. No. On má obrovský srdce a i když nemůže, tak ze sebe vždycky vymáčkne ještě poslední síly a když je potřeba někam jít, tak tam prostě jde. Ačkoliv mu v lednu bude už 41 let, chuť do hokeje a do debat s rozhodčími mu rozhodně nechybí. A karlovarská Energie si kabinu bez něj zkrátka nedovede představit. My jsme strašně rádi, že ho tady máme a že kolem toho hokeje tady vyrůstá nám člověk, který by nám tady, až skončí, mohl pomoct i v managementu a mohl by být zaměstnancem klubu v nějaké vedoucí funkci. Vážím si ho naprosto, protože vím, co dokázal, a ty lidi, co tady z něho mají všechno, a je prostě úžasný. Vary mě přirostly k srdci, odehrál jsem tady spoustu sezon a bylo by jedno, jestli bych byl kapitán nebo bych kapitán nebyl, ale prostě cítím i zodpovědnost trošku za ten klub a za ten tým. Hráči v týmech spolu netráví čas jen na střídačce, v kabině nebo v autobuse. Důležité jsou i různé týmové akce mimo let. Narození dětí, kulaté narozeniny nebo sportovní aktivity. To je skvělá záminka sejít se s týmem i mimo hokej. Přes sezónu dát dohromady nějaký termín je ale těžké. To se hráči tak často nepotkají. Málo kdy. Opravdu jenom když je nějaký volno nebo když je nějaká výjimečná situace. Ono těch termínů moc není, že jo? Vždycky dané buď reprepauza nebo teďka přes ligou, takže to tak máme už dané jako dopředu, už nějaké ty roky. Kdo je ale potom ten, kdo nějakou akci svolá? Kdo je hlavní organizátor? Tak většinou po domluvě, ale organizuje to kapitán. Teď je to na mě, tak já se o to starám, zařizuju a vždycky rozdám úkoly, kdo kam zavolá. Nemusí to být ale nutně jen kapitán. Lukáš Pabiška. U nás Honza Kolář a Honza Mandát. Jirka Ondráček zná tady ty restaurace. Někde se tomu rovnou říká rada starších. Většinou starší kluci v kabině, vždycky si k tomu sedneme a zhodnotíme, jaké jsou možnosti, a něco zvolíme vždycky. Většinou to dělám já s Martinem a s Růžou, v podstatě my, co jako buď já nebo zástupci kapitána, takže většinou my se domlouváme a občas to u těch konverzací bývá i Erik Hrně. Ta rada starších, já, Jirka Ondráček, Pavel Kubiš, kde bychom měli jít a kam a co vlastně bychom tam měli dělat. Třeba Laďa Šmíd nebo Jarda Vlach, jakože takhle, a tak se nějak domluvíme. My starší, jakože už chodíme tady do nějakých restaurací. Lukáš Pech, Formič, hodně si to berou na starosti. Tak nějak jako se domluvíme taky ty starší. A většinou Kuba Petružálek, ten objednává, co máme, jaký svačinky a takový to, a ve spolupráci s trávou. Někde je tenhle úkol spojený rovnou s funkcí pokladníka. Většinou to dávám na starosti Honzovi Jaroměřskému, který má jako takovou pomyslnou kasu, tak ten je schopný to tak zařídit, obvolat a prostě potom má na starosti peníze, takže tady tento. Moi, mä oon Dominik Hrachovina ja mä oon seuraava hosti ohjelmassa Se Simono. Moro, mitä kuuluu? Mä oon jääkiekon maalivahti. Mä rakastan Tšekin Extraliga. On kiva pelata Liberetsissä. Ty ses za svoje působení ve Finsku naučil hodně dobře mluvit finsky. Jak dlouho ti to trvalo? Asi rok, prostě tak člověk, jak je čerstvý, jak je malej, tak jsem měl ještě štěstí na dobrého spoluhráče, když jsme byli tak nějak byli jsme cizí, nebyli jsme z města, kde jsme hráli. Já jsem vedle něho seděl v kabině, takže jsem se jakoby pořád ptal a pořád jsem ho otravoval, jakoby co znamená, a tak nějak postupem času prostě najednou ty slovíčka v té hlavě přibývají, ať už ty hokejový nebo se v kabině to je furt ta stejný de facto, takže furt nějaký sprostý slova. Takže to se pořád tak nějak opakuje a tím člověk najednou nabývá toho, že má těch slovíček čím dál tím víc a potom prostě to nějak začne vyplývat a naučí se to. A nejhorší je potom to, že člověk se stydí jakoby ze začátku, že stydí se mluvit a to je asi potom na tom to nejtěžší, jakoby mít o sebevědomí na to něco říct, ale říkám postupem času, prostě člověk ví, že mu to pomůže v tom životě, že to je potom všechno jednodušší, když umíte tu řeč jakoby té země, kde je, takže tak to bylo. Jak je finština těžký jazyk, jak těžký je se ho naučit? Tak říkám, jestli byl mladý, určitě ten jazyk je asi těžký a pro Čechy to asi bude znít, nebo pro nás, jako pro lidi to bude znít asi jak nějaká španělská vesnice, jakoby, ale nejtěžší jsou ty páry, těch je 14, takže to slovo jedno může mít 6 písmenek a najednou, když to vypáruje, tak těch písmenek může mít 12, takže to je asi jakoby v tom ty nejtěžší, že ty slova se strašně natahujou a těch párů je hrozně moc a těch časování, takže to je asi na tom to nejtěžší. Já říkám, když ten člověk nějak se do toho dostane, tak pokud to je jenom o tom, že mluví. Ty jsi našel i finskou partnerku, rozuměl jsi jí všechno? Jo, rozuměl, tak doma jsme tehdy, už spolu nejsme tehdy, ale doma jsme mluvili normálně finsky, takže všechno bylo tak nějak tím jakoby jednodušší, že ona mluvila a tak nějak, říkám, normálně jsme doma mluvili finsky. V čem se finština nejvíc liší od češtiny, v čem je nejtěžší? Asi v těch párech, protože to je jedno slovíčko může být strašně dlouhý a pak najednou může být strašně krátký, takže v tom pak je strašně moc věcí, které mají strašně moc významů a vypadají úplně stejně a říkají se úplně jinak. Takže v tom asi v tom mluvení, jakoby jsou přehláskovaný a kolečkový a tady v tomhle, takže v tomhle je to, nebo Y je přehláskovaný, takže tady v tom je to asi tady to nejtěžší, v tom mluvení tomu, aby oni tomu rozuměli, protože tam to může být přehláskovaný a není to přehláskovaný a pak je to úplně něco jiného, takže to slovo se jakoby úplně mění. Chtěl by ses naučit ještě nějaký jazyk? Tak něco ještě? Umím rusky nějak, tak se mě dohoukám, ne úplně azbuku, to mě tak jako, nejde, nebo nešmakuje, ale jako, když tady máme Romana Graborenka, tak s tím si tak nějak jakoby trhaně pokecám, že to bych chtěl ještě, když bych tu azbuku ještě, když bych se naučil, tak by to nebylo špatný. Michal Bulíř zajel v soutěži o nejšikovnějšího hráče rekordní čas. Dostal se pod 35 sekund, výkon 34,91 mu zajistil bronzový stupínek. Finalisté soutěže ale míchali s pukem ještě rychleji a byla to neuvěřitelná podívaná. Tady jsou. Šimon Stránský, útočník H.C. Vítkovice Ridera. Oskar Flynn, útočník BK Boleslav. Šimon Stránský, který do konce sezóny hostuje v Brně, naskočil do této soutěže už po třetí. Každým rokem se zlepšuje. Poprvé byl časem 39,12 až 12. Loni zaznamenal neuvěřitelný progres, na 35,32 obsadil třetí místo. Letos zajel ještě rychleji. Oskar Flynn zase dovednosti piluje pořád. Už při svém angažmá v Litoměřické akademii jsme ho viděli, jak drilluje vedení kotouče. I díky tomu v téhle disciplíně zajel fantasticky. Tady je jeho jízda. Nakonec z toho byl famózní výkon, nic jsme nezrychlili. Nad modrými hrazdičkami Oskar Flynn doslova proletěl, nikdo to nedokázal rychleji. Mezi kužely se propletl jako had. Výsledkem byl neuvěřitelný čas 33,32. Oproti loňskému vítězi Antonínu Honejskovi byl rychlejší zhruba o sekundu a 0,8. Tak první, co kluci tady jezdili, tak jsem si to zkoušel a zjistil jsem, že to není vůbec nic lehkého. Vlastně do toho jsem přenes i do těch časovaných jízd. První pokusy byly úplně strašný a pak jsem se trošku uklidnil, zkusil jsem pomalej, klidnější ruce a vyšlo to, dá se říct, docela dobře. Oskar Flynn zvládl perfektně především modré hrazdičky a to pod nimi vezl puk úplně poprvé. Já si rozhazuju víc puky, ale máme to tady na malý hale, vlastně tam máme i lineovou plochu, ale není to vůbec takový jako na ledě. Takže na ledě jsem se s tím popasoval poprvé. A jak odpověděl jeho soupeř Šimon Stránský? Oproti loňsku Šimon Stránský ubral další půl sekundu a dostal se na čas 34,80. Oskara Flynna sice nepřekonal, ale vybojoval své nejlepší umístění. No, jako věřil jsem si, že to dám prostě ještě rychleji a bylo to těžké, no, ale myslím si, že jsem to zvládl líp než loni. Šimonu Stránskému se hodily zkušenosti z předchozích ročníků. Ve své jízdě ale našel ještě velké rezervy. No měl, ale myslím si, že letos jsem se trápil nejvíc, hlavně na těch hrazdíčkách. Tam mi to fakt nešlo. A tady se můžeme podívat na porovnání obou jízd. Oskar Flynn získal náskok na modrých hrazdách, které prosvištěl nejrychleji ze všech. Při výjezdu z nich měl k dobru sekundu a půl. Z rychlosti útočník bruslařů neslevil ani v další části. Mezi kužely oba proletěli zhruba stejně, takže rozdíl v cíli byl sekunda a 48 setin, což dělalo zhruba 3 metry. Oba finalisté přiznali, že techniku hole poctivě trénují i nad rámec klubové přípravy. Já nevím, jestli to vůbec máme ty hrazdíčky, ale s pukama většinou. No. Dávám tomu něco po tréninku nebo takhle, ale není to, že bych to piloval každý den, třeba hodinu, to určitě ne. Já zkouším trénovat každý den, vlastně i odpoledne, když už máme po tréninku, a myslím, že technika, nad ní se vždycky dá pilovat spoustu věcí, jako bruslení a nerad puky odhazuju, někdy to je ale potřeba a odlišit, kdy můžu odhodit a kdy ne. Oskar Flynn je tedy vítězem téhle asi nejsložitější disciplíny. Jeho výkon 33-32 se bude překonávat jen velice těžko. Posíláme gratulace, vítěznou trofej předáme před domácím extraligovým zápasem bruslařů. Nejvýš v téhle soutěži za poslední 3 sezony skončil i Šimon Stránský, který potvrdil roli jednoho z nejtechničtějších hráčů. Příště to bude velká bitva mezi brankáři. V posledním finále si to ve střelbě přes celé kluziště rozdají Marek Mazanec z Mountfieldu HK a Adam Brízgala z Kladna. Trefil někdo z nich 5 z 5. Sledujte Hokej.cz, hokejkatv.cz a magazín ICE TIME na O2 TV Sport. Vítáme vás zpět v naší rubrice. V ní monitorujeme dění na sociálních sítích v rámci České extraligy. A poslední dny na nich bylo pořádně živo. V Liberci v rámci nedávného dětského utkání děti malovaly portréty hráčů Bílých tigrů. Hokejisté se pak sešli a hodnotili jednotlivé výtvory. Je jasné, že se při jejich prohlížení náramně bavili. Hokejová Sparta v minulém týdnu představila novou posilu do brankoviště. O tuto informaci se na svých sociálních sítích podělila, jak se patří, zkrátka na jedničku. Jsem zpátky. Karlovarský kraj hostil olympiádu dětí a mládeže. Na ní samozřejmě zavítali i hokejisté Energie. Ti se podepisovali fanouškům a samozřejmě se s nimi i rádi vyfotografovali. A zamíříme do Brna, teda vlastně do Pardubic. Každopádně Kometa uspořádala minulý pátek již 3. vlakový výjezd, v němž fanoušci cestovali spolu s hráči na extraligové utkání. Zhruba čtvrtina z 10 000 kulisy v Pardubicích přála Brněnům. Ti nakonec smutnili po prohře 2-4. Nicméně, celá vlaková souprava měřila přes 400 metrů, čítala 16 vagonů a k dispozici bylo 1200 míst k sezení. Mezi cestujícími kromě samotných hráčů Komety nechyběly její klubové legendy, mladí hokejisté, děti z projektu Království Komety a dětských domovů po celé Jižní Moravě. Zřejmě nejsledovanější příspěvky vznikly v neděli v Kladně, které hostilo Třinec. Toto utkání si nenechal ujít známý herec Orlando Bloom, který v Česku natáčí 2. sérii fantasy hororu Carnival Row. Světoznámý herec vyrazil do Kladna fandit rytířům a podívat se na Jaromíra Jágra. Filmová hvězda si užívala celý zápas, a to nejen proto, že mohla na ledě vidět hokejovou legendu. Bluma přivítala hokejová hala velkým aplauzem a dokonce mu ve 2. třetině předali hokejový dres se jménem a číslem 13. Britský herec následně zavítal i do šaten, kde se po zápase fotografoval a vítal s některými hráči. Extraligové i prvoligové kluby vyjeli v minulých dnech do jednotlivých zápasů v prvních třetinách ve speciálních dresech. Ve 2. ročníku projektu Legenda pomáhá hráči oblékli dresy s portréty legend svých klubů. Třinec vzdal hold kapitánovi mistrů z roku 2011 Radku Bonkovi, Brno legendárnímu střelci Vlastimilu Bubníkovi, Mladá Boleslav zase jedinému odchovanci, který uspěl v NHL, a to Jiřímu Hrdinovi. Sparta vzdala hold Jiřímu Holečkovi, Karlovy Vary, Františku Potužákovi, Plzeň Vladimíru Bednářovi, Liberec zase Jaroslavu Nedvědovi a Hradec Králové Miroslavu Řehákovi. Karel Dub ozdobil dresy Olomouce, Miroslav Vlach ty Vítkovické. V Pardubicích padla volba na jejich nejlepšího útočníka všech dob Vladimíra Martince. Kladno vybralo ze svých legend Eduarda Nováka, Litvínov ukázal na Arnolda Kadlece. Zlín vzpomenul na Karla Rachunka. Litvínovský veterán Viktor Chýbl nastoupil v úterý k utkání s pořadovým číslem 1034 v základní části Extraligy a podepsal se pod nový rekord české nejvyšší soutěže. V Litvínově ještě zůstaneme. Nová akvizice Akim Aliou si ve stejném zápase připsal první trefu v dresu Chemiků. Nigerijský rodák s kanadským pasem obstaral zlomový gól na 3-1, byť za přispění teče Adama Jánošíka, jehož Litvínov nedávno vyhandloval z Plzní za Michala Moravčíka. Všech 14 klubů Tipsport Extraligy se v nedělním 40. kole zapojilo do charitativního projektu Legenda legendám. Takového fanouška byste na kladenském zimním stadionu určitě nečekali. Nedělní zápas rytířů s Třincem sledoval i hvězdný herec Orlando Bloom. V dohrávce 41. kola třetí Sparta hostila vedoucí tým Extraligy z Liberce. Bílí tygři potvrdili, že se jim letos na Pražany náramně daří, když svěřence Uweho Krupa porazili už po čtvrté v sezóně. Fantastický zápas odehrál hostující Libor Hudáček, který zaznamenal hattrick. Už jenom 11 kol zbývá do konce základní části a situace v tabulce začíná na mnohých místech housnout. V klidu může být Liberec, který si vítěznou středeční dohrávkou na Spartě potvrdil pozici extraligového lídra. Před Plzní má 8bodový náskok, následuje právě Sparta a elitní šestku aktuálně doplňují smírnými odstupy Mladá Boleslav, Třinec a Kometa Brno. Do předkola by momentálně šli z nejlepší pozice Karlovy Vary a narazili by na 10. Olomouc. Druhou dvojici by tvořil Hradec Králové se Zlínem. A boj o záchranu? Kladno 4krát v řadě prohrálo. Vítkovice si drží na poslední místo náskok 3 bodů. Následuje v závěsu Litvínov a úplně na chvostu je s 1bodovou ztrátou na Vervu pardubické Dynamo. A to je z dnešního magazínu už skoro vše. Ještě se ale podívejte, jaké zápasy vás na O2 TV Sport čekají po reprezentační přestávce. A za 2 týdny na viděnou u nového dílu ICE TIME. Mějte se fajn.